Krásný dobrý den. Jsme Honza Catering a aby jsme vám mohli vykouzlit svatbu vašich snů, tak potřebujeme vědět nejenom termín, počet osob, ale taky pár doplňujících otázek, kterými vám stvoříme svatbu vašich snů. A z toho důvodu tady máme nevěstu Míšu, které budeme pro rok 2026 připravovat svatební catering. Dobrý den. Dobrý den, Míšo. Tak jak si představujete vaši svatbu? No, moje svatba se bude odehrávat na zámku a budeme to mít do filmové tématiky. Takže to bude dobrodružný. Bude to velice dobrodružný. Budeme tam mít vlastně udělaný i červený koberec, z kterého vlastně budeme vlastně všichni potom přicházet. A k večeru bychom chtěli udělat filmovou premiéru, takže vlastně z celého dne tam bude sestřih našeho dne. Takže to bude trhák. Doufám. Dobře, takže na úvod by se mohli doporučit kanapky s welcome drinkem, které jsou ideální právě proto, že když třeba vaši hosté přijíždějí zdaleka, ano. A přece jenom před tou svatbou jsou všichni nervózní, jestli třeba vy neutečete, nebo ženich od jakoby toho obřadu, že jo, tak aby jsme přece jenom uspokojili trošku ty nejenom chuťové pohárky, co se týče nějakého welcome drinku, nějaké prosečko na začátek, na to rozvázání toho stresu, ale i právě k tomu, aby bylo nějaké jídlo, tak doporučujeme většinou ve 3-4 druzích minimálně třeba 2 kusy na osobu až třeba 4 kusy na osobu, podle toho, jestli plánujete focení, které bude delší, než se dostaneme k obědu. To si myslím, že je super nápad, ty kanapky, protože my vlastně chceme obřad v jednu, potom bychom chtěli navázat se skupinovým focením, potom vlastně párový focení a pak máme v plánu oběd. A já vlastně nemám představu, jak s tím obědem, co tam všechno mít, aby vlastně se nepřejedli hosti, ale zároveň, aby se pořádně najedli. Tak tady v tom případě se vybízí vlastně 2 otázky. Chceme takovou slavnostnější formu jakoby servírované hostiny, takového klasičtějšího prostě, když to řeknu, svatebního cateringu, kde všichni sedí a vlastně vám se servíruje předkrm, polévka, hlavní chod, nebo třeba polévka a hlavní chod, jakoby dvouchodová varianta a může být doplněná třeba svatebním dortem jako desertem. A nebo může být vlastně to vyřešené jako rautovou formu, kdy můžete mít pro tu jako klasičtější formu, že aspoň trošku chcete, aby to jako, nebylo to jenom jako party hned od začátku, tak vlastně může být servírovaná polévka, kterou vlastně my řešíme formou toho, že pro vlastně všechny normální hosty máme podávanou v terině, kterou mají na stole a sami si nalévají, ale svatební tabuli, to znamená jakoby ženich s nevěstou vás, plus vlastně váš doprovod, servírujeme klasickou formou, jako kdybyste měli servírované menu. A potom můžete pokračovat různorodým rautem. Super. Mně by se asi líbila ta varianta, kde budeme mít tu polívku a po polívce už bude raut, aby si vlastně hosti mohli vybrat ze 4-5 druhů jídel. Tak zeptám se. Ano. Kolik jídel je dobré vlastně mít na hostinu při 70 hostů? Jestli z 5 druhů jídla budeme vybírat, ze 4 druhů máme vybírat, nebo z kolika? Ono je to vlastně různorodé, protože máme tady jako různorodé směry. Když jste zmiňovala vlastně tu tématiku jako toho filmu, tak to může být různorodé, protože zase, pokud chceme, aby tam byla ta svíčková, tak máme vlastně takovou tu jako kombinaci vlastně těch 3 hlavních jídel, k tomu 3 příloh, kde může být svíčková, může tam být nějaká třeba panenka nebo kuřecí saprým a také tam může být třeba nějaká alternativa nějakého třeba vegetariánského nebo veganského jídla, která jako může doplňovat vlastně to, že máme červené maso, bílé maso a k tomu nějaký takovýhle pokrm, který zase je pro lidi třeba, co nejedí maso nebo naopak jako mají i nějaké obtíže, je tam i taky lehčí pokrm. K tomu jsou alternativně vybrané přílohy. A zase závisí trošku na rozpočtu, protože pokud máme trošku bohatější rozpočet, můžeme to doplnit třeba o doplňující třeba studené mísy, salátky. Po případě, pokud to chceme mít zase naopak kreativnější, můžeme volit alternativy nějakého grilování nebo kombinace vlastně děláme kuchařské show, takové jakoby třeba pizza station, taco station, že vlastně celé to může být takové opravdu jako volnější do takového filmovějšího stylu, prostě, že teda jako pokud se bude točit nějaká akce, tak se to dá přizpůsobit a zahraje to v rámci dané tématiky, kdybychom třeba jako, že by se to odehrávalo v italské restauraci, tak
Může, Vážím to. může být pizza pec a kuchař, který vám točí pizzou nad hlavou. Třeba až teda, jako, když to teda lehce přeženeme. Nebo chceme spíše zase něco právě jenom jednoduššího a chceme spíše třeba masa z grilu, k tomu zase kombinace studené salátku a tak dále. Takže co se týče vlastně toho rautu, vybíráme buď to jakoby spíš klasičtější, nějaké takové to jako naše hutnější, jakoby svátečnější jídlo typu svíčková, líčka na červeném víně, konfitovaná kachnička, něco z těch jako typu omáčky, nebo nějaký stejček. Je otázka toho zase, jak chceme, aby to menu bylo to, co si vy budete přát, aby to tělesňovalo vás. Může to být vaše nějaké oblíbené jídlo, které prostě máte rádi, že třeba s vaším budoucím ženichem jste byli někde na cestách a je to pro vás jako symbolické. Hodně párů taky si takhle vybírá, nebo je to nějaké vaše jídlo z dětství. Můžu to jako až takhle jako opravdu, jako, protože v tom rautu je to takové bohatější, že opravdu můžeme jedno jídlo dát takový jako i jako signature, jedno může být trošku pro ty jako babičky, maminky, takové to tradičnější a jedno nějaké třeba jako zajímavější, nebo samozřejmě pokud zase máme trošku větší rozpočet, můžeme ji přidávat a udělat to kreativnější. Může to být různorodé. My budeme mít československou svatbu, takže já bych tam chtěla mít speciální jídlo brinzové halušky. V rámci našeho svatebního katalogu, který jsem vám zasílal, nemáme sice standardně brinzové halušky, ale není problém se přizpůsobit, přidat tam toto jídlo, po případě, pokud máme nějaké suroviny, tak není problém jako přizpůsobit celou kuchyni prostě tady tu. Takže oběd bychom měli vyřešený a teďka je otázka svatebního dortu a sweet baru. Protože za mě je vždycky velice příjemné, pokud vlastně jako ta obědová část, která vlastně po tom obřadě, focení a tom jakoby obědu, kde pokud je svíčková, tak prostě jako i maminka, babička zjistí, že to jako opravdu je v pořádku a vlastně jako všichni už jsou trošku i zasycení a spadnou ten velký stres, prostě všechno to klaplo a prostě a řekli jste si ano. Oběd taky proběhl, takže vlastně teďka není žádná jako velká nervozita, takže pokud to zakončíme vlastně tu obědovou část tím jakoby svatebním dortem, kde zase my vám můžeme připravit na přání dort přesně taky, jaký si budete přát. Nebo můžete i, jako pokud máte vlastního cukráře, si použít vlastně sweet bar i dort vlastně z produkce, která je třeba externí. My se postaráme o talířky, roznocení, rozkrájení. Vy si u toho dortu jenom zapozujete, uděláte si to nakrojení a budete společně ochutnávat a my zase se postaráme o to, že to rozkrájíme a rozneseme to prostě mezi hosty. Ale je to za mě taková hezká tečka za tím obědem a pak v tu chvíli začíná být i trošku jakoby víc uvolněnější nálada, protože po té kávičce s tím dortíčkem už jako může nastat ta pořádná zábava. Takže kdybych chtěla od vás vlastně ovocný dort nebo čokoládový dort, tak vlastně jakýkoliv dort, který já si vymyslím, tak jste schopný mi zařídit. Ano, stačí nám fotka, skica, nebo prostě jenom popis, anebo i to můžete nechat na nás. Jako, že, co hodně jakoby, taky děláme, ještě pořád jsou hodně populární takové jako ty nahé dorty, kde já říkám vždycky nevěstě, ať si nechá část kytek od floristky prostě ze svatební kytice, nebo jako z dekorace, kterou používáme i na rauty. A můžeme tím vlastně nazdobit i ten dort, takže vlastně to máte všechno potom uceleně v jedné linii vlastně se vaší svatební kytkou a se všemi kytkami, které jsou vlastně s květinami, které jsou použité vlastně na výzdobě na celkové svatbě. A jakou máte představu o sweet baru? Popravdě ještě nemám představu. Dokázal byste mi nějak poradit, doporučit? Určitě. Co se týče toho, co my většinou standardně děláme, tak specializujeme se vlastně na takové spíše mini dezerty, typu crème brûlée, mini tiramisu, jogurtová panna cotta s borůvkovou omáčkou. To jsou takové naše, jako když to řeknu, signature mini dezerty. Ale zase v rámci toho, že máme externího cukráře, který přesně vám připraví dort na přání, jaký si budete přát, nebo přijdete zase s nějakým netradičním věcem. Chceme nějaké cake popsy, nebo cupcakey, nějaké mini dortíčky. Tak já to proberu ještě s partnerem a určitě pošlu. To je vždycky nejlepší. Takže pokud bychom měli i vyřešený vlastně jakoby sweet bar a dort,
Tak teďka zbývá co odpoledne a večer. Tak vzhledem k tomu, že my asi odpoledne potom pojedeme na focení, tak nechci, aby vlastně hosti byli hladem. Takže já bych si představil nějaký obložený mísy, popřípadě nějaký sushi, aby to bylo různorodý. Když začneme třeba s obědem ve 3, Ano. tak bereme v potaz, že prostě i pro ten router třeba ty 2 hodinky máme, takže máme do 5 hodin minimálně vlastně takovou tu hlavní produkci routu, ještě sweet bar door, takže vlastně v tu chvíli se nemusíte bát, že i když odjedete, protože ten router tam stejně celou dobu. Ten vlastně víceméně do vyčerpání a závisí na tom, jak velký apetit budou vaši hosti mít, také jaké bude počasí. Protože ono, když je třeba více chladněji, tak se většinou konzumuje víc jídlo, než když je prostě úmorné vedro. V tu chvíli je to samozřejmě více obarů a třeba jakoby nápojí, ke kterým se taky dostaneme. Dobře. Protože zatím jsme byli u welcome drinku. Ano. Takže když doprobereme vlastně to jídlo, tak vlastně pak si projdeme i ty nápoje. Takže tady v tomhle případě bych klidně navrhoval, že nám stačí začít odpoledně večerním routem. A je teda otázka toho, jestli vlastně třeba chceme grilování. A my zase zakládáme vlastně rout, kde máme hotplaty, ohřevné lampy, k tomu samozřejmě nějaké šafingy, ale snažíme se, aby ty dané věci byly co nejvíc čerstvé, takže to postupně doplňujeme. Tady je dobré v tom, že vlastně v rámci toho, že už máte vlastně oběd za sebou, se nenažene taková ta první vlna, protože přece než se to dofotí a tak dále a všichni si vlastně jakoby stíní tu polévku, tak se nahrne k tomu routu vlastně taková ta jakoby hlavní první vlna, která se musí uspokojit a pak už se to jakoby doplňuje, aby to bylo pořád čerstvé a mohli jste si tam vždycky najít prostě věc, která vás baví. A to stejné vlastně v tu chvíli, sklidí se to vlastně po tom obědě a přeskupí se to vlastně do scénáře, který si vlastně řekneme. A zase jsou možnosti, buď se vrátíme k nějakým třeba jiným typům těch 3 druhů jídel, nebo zvolíme vlastně jakoby velký grill a vlastně velký grilovací rout, který doplníme nějakými salátky, studenými mísemi, různými, můžeme mít nějaký finger foodek a tak dále. Nebo zvolíme třeba menší grill a přidáme nějakou tu kuchařskou show, kde vlastně máte kuchaře, který přímo před vámi dělá tu danou věc. A vy se ho můžete na cokoliv zeptat, udělá vám tu věc na přání, tam samozřejmě vždycky něco, co si rovnou vezmete a jdete, když nechcete čekat, protože na světě většinou do sedí nemá taky čas, musíte k baru nebo nějakou aktivitu. Koržení s nevěstou, ty bývají většinou hodně vytížení, takže jako doporučuji si to vždycky užít, protože hodně často slycháme, jak to bylo všechno skvělé u nás na cateringu, ale že vlastně oni si vůbec nic nedali. Takže doporučuji, určitě nezapomeňte to jako ochutnat. To je jako hrozně důležitý pro každou jako nevěstu s ženichem, aby si užili i vlastně celkově ten catering, hlavně oni a nejenom jakoby vaši hosti. To je pravda. A ten čas potom hrozně rychle běží. Že? Takže v tomhle případě ty kuchařské show vlastně máme založené vždycky podle daných témat. Máme třeba nějaké Mexiko, tacos, quesadilla, nebo máme, pořád je populární, jakoby, street food, takže třeba Burger Station nebo vlastně hot dog Station jsme udělali teďka jako nově. V rámci té Asie máme ještě Baoban, teďka taky jako novinku pro rok 2026. A nebo sushi, kde vlastně u toho sushi, jak jste vlastně předtím zmiňoval, že by vás to bavilo, je to o tom, že vlastně pokud chcete, aby to sushi bylo co nejlepší, tak nikdy nesmí přijít do lednice. Je to vlastně o tom, že vy to uvaříte a vlastně začnete motat rolky, nebo děláte nigiri, děláte temaki. Všechno je to, že ostatní ingredience, co se týče třeba čerstvých ryb, máte samozřejmě na ledu, ale ta rýže, vlastně, pokud vlastně se uvaří a jdete s ní rovnou pracovat, je v tu chvíli nejchutnější. A to sushi má úplně jiný rozměr a stejně tak vlastně k tomu děláme třeba doplňující pokéčka, abyste mohli si to vlastně užít, pokud vás nebaví sushi, ale chcete spíš jakoby větší a hodnotnější jako jídlo z toho, tak poké je vlastně jako daleko zajímavější. A všechno zase může být připravené v alternativách s rybou, bez ryby, zeleninka, máme různorodé doplňky, které jsou vůči daným věcem. Pizzu, když máme pizza station, tak samozřejmě tu motáme před vámi a zase, když si řeknete, chci margaritu, nebo pikantnější, chci tam papričky, nechci tam papričky, je to otázka prostě různorodé, nebo třeba 4 druhy období.
quattro formaggi. Je to různorodé, prostě, co vás baví. A nebo jenom z ingrediencí, které se zeptáte kuchaře, že tam má, tak vám prostě vytvoří pizzu přesně na přání. Děláme mini pici, takže vlastně vždycky standardně jako pici máte 2 porcičky. Je to vždycky vlastně čerstvé, protože pizza je zase taky opět nejlepší čerstvá. Takže proto tyhle věci děláme vlastně v rámci jako té kuchařské show, protože tam v tu chvíli je to nejčerstvější. Máme k tomu i uspůsobené vybavení. Je to samozřejmě trošku potřeba, aby jsme si na oblídce vašeho svatebního místa to potom prošli, kam to dáme, aby to jako lokačně zahrálo i do vašeho filmu, tak jak to má být. A nepřekáželo to vůči jako daným jiným věcem. Takže vlastně, pokud jsme měli takhle vyřešené jídlo, ano. Tak nám zbývá otázka, co budeme pít. Hodně toho budeme pít. Hodně toho budete pít. Takže zase, tady my máme, tak jak máme vlastně v rámci welcome drinku, tak vlastně máme welcome balíček, kde vlastně máme prosecco, nealko prosecco a nějaké třeba limonádky domácí pro děti, nebo prostě ty, kdo ještě musí třeba řídit. Tak stejně tak vlastně máme potom pro vlastně nealko balíček vlastně pro celý svatební den, kde máte neomezenou konzumaci. A tím máme vyřešené, zase máme alternativu s kávou i bez kávy. A potom vlastně je otázka takových těch základních nápojů alkoholických. Pivo, víno, prosecco, kde zase tohle může být vyřešené formou aktuální spotřeby, nebo balíčku, kde vlastně zase máte neomezenou konzumaci po době vlastně 10 hodin, což je většinou adekvátní prostě jako doba za tu hlavní svatební část, kde se nemusíte bát, že vás vlastně vaši hosti přepíjí do nějakého jako nadlimitní spotřeby, protože hodně lidí se vždycky řeší, kolik se to vypije. Ono je to hrozně různorodé. Zažil jsem svatbu, kde na jedné mormonské svatbě bylo 5 lahví vína vypito v 50 lidech. Ale také jsem zažil svatbu, kde prostě neustálá fronta na baru, která trvala třeba jenom, jako jste v té frontě byla 5 minut. Ale prostě ta fronta byla od 10:30 do 10:30, než jsme jako dokázali uspokojit ten velký apetit těch jako hostů. Kde, jako bylo to spíše o pití, než o jídle. Ale je to prostě různorodé, protože to doplňujeme vlastně potom třeba barem smíchanými drinky. Můžeme udělat signature drink nevěsty a ženicha. Teď je to také hodně populární, že si řeknete, chci, jako, aby byl založený třeba na rumu, na džimu, na vodce, tequile, co vás baví, aby měl takovou barvu. Tady je to trošku jako takové, že se snažíme přizpůsobit. Nejde to úplně vždycky, že jako dokážeme říct, aby byl třeba mintový a lilí a tak dále. Jako, jo. Jako ty různorodé barvy jsou samozřejmě trošku těžší a se vždycky snažíme, aby ten drink hlavně chutnal. Takže pokud máte zase třeba z cest o svůj oblíbený drink, tak ho tam můžeme zapojit. Jo, máme na více vlastně nějakých základních 20-25 drinků, ale přesně je to otázka toho, co vás baví, co chcete pít, anebo vám můžeme vymyslet právě drink přesně na přání. To je hezký. A nově vlastně teďka máme i baristický balíček, že pokud chceme, aby vlastně to nebylo, máme klasické vlastně Nespresso, kvalitní kávu, můžete si vybrat z několika káv, které si samozřejmě uděláte v rámci toho našeho balíčku nealkoholického, tak i vlastně zároveň jsme přidali vlastně jako takový baristický balíček, že tam je zase barista, který vám udělá nějaký latte art a může vám udělat i kávové speciality, cappuccino, flat white, co vás prostě baví i s různými příchutěmi, prostě je to takové různorodé, jako je interaktivnější, že zase jako je to takový doplněk. Což by se hodilo k tomu dortu. Ano, je to takové, že zase vy máte v rámci toho, že budete mít neomezený vlastně balíček, kde máte vlastně kávu, tak si prostě jenom přikoupíte právě to, že máme i tady toho specialistu, zároveň šlehač na mléko a vytváříme vlastně jako kávové speciality zase na přání, podle toho, co si prostě přejete. Většinou cappuccino, latte nebo samozřejmě flat white je takové jako nejoblíbenější, ale můžete mít třeba karamelové, nebo lísko-oříškové, kokosové. Je to zase různorodé. Plus, kdybychom to chtěli ještě jako zase, někdo ještě chce na své svatbě mít nějaký třeba tvrdý alkohol. To asi budeme chtít i my. Tak to může být zase v součástí vlastně daného baru. Stejně tak jako pivo, standardně máme Plzeň, Pilsner Urquell, nebo vám můžeme dokázat zajistit i nějaký třeba netradiční mini pivovar, nebo nějaký speciál. Dobře. No. Takže vlastně my máme představu takovou, že bychom chtěli tam mít pivo, víno, tak 3 druhy alkoholu a potom možná nějaký 3 míchané drinky.
to všechno je takhle vlastně možné. Ano, Dobře. určitě bez problému. Takže, Míšo, já už mám teďka všechny informace, abych mohl udělat návrh svatebního cateringu přesně pro vás. Takže teďka zbývá sestavit menu, pošlu vám ho. Ano. A je tady možnost, že můžete přijít k nám na svatební ochutnávku cateringu, kde ochutnáte přesně vaše menu. No tak to budu moc ráda. A pokud si nás vyberete, tak bude ještě následovat poslední taková věc před svatbou, a to je oblídka vlastně vašeho svatebního místa, aby jsme si řekli přesně, jak to, kde chcete mít rozmístěné. K tomu doladíme časový itinerář. Pokud máte svatebního koordinátora, tak můžeme koordinovat i s ním vlastně tu danou věc, že v tu chvíli vy nic neřešíte. Je to samozřejmě vždycky trošku jakoby lepší, protože přece ten svatební je náročnější, a když si to chcete užít, tak s koordinátorem je to trošku jako jednodušší. Každá ta svatba je trošičku jiná, i když může být třeba podobné menu. A každý má trošku jinak tu představu, takže na daném svatebním místě si doladíme všechny detaily tak, aby vlastně, pokud se můžete rovnou vdávat. A o nic se nemusíte starat. Tak pak už budu říct jenom to ano. O slečnu Míšu už jsme se postarali, ta má svůj návrh svatebního cateringu. A teď je otázka, jak se postaráme o vás. Na našich webových stránkách www.honzařepa.cz najdete náš kontaktní formulář, který nám vyplníte, a my se o vás postaráme.